Dobrý den, milí diváci. Máme pro vás další magazín z Veselí nad Moravou a jsme rádi, že se díváte. Už pár dní jezdí Veselané ze Zarazic do centra města po nové cyklostezce. Její budování provázelo několik problémů. První část je ale konečně hotová. 527 metrů měří úsek, který můžou obyvatelé Veselí nad Moravou urazit po cyklostezce, aspoň pokud míří ze Zarazic do centra města nebo opačným směrem. Samostatná komunikace pro cyklisty může v tomto místě výrazně zlepšit bezpečnost provozu, protože vede podél hlavní silniční spojky mezi jihem a severem východní Moravy, kterou používá i mezinárodní kamionová doprava. Doprava, která zde probíhala, jak chodců, tak cyklistů, a to zejména potom v té části na Zarazice, není vlastně alternativa. Není alternativa, kde by souběžně se dalo v tomto smyslu dopravním pohybovat. Skutečně bezpečná bude cyklostezka samozřejmě až ve chvíli, kdy se ji podaří vybudovat v celém úseku. Zatím začíná u Fignerovy ulice a končí čerpací stanicí. Část směrem do města pozdržel nesouhlas občanského sdružení Robinia, které se odvolalo proti kácení dřevin. Jeho námitky ale příslušné orgány zamítly, takže v příštím roce se může stavět, pokud Veselí získá dotaci. Složitější je situace směrem na Zarazice. Ta část od ČSAD po Zarazice je zatížená vlastnickými vztahy a nemůžeme se pořád dostat k nějaké dohodě a vlastně k dostupnosti pozemku na tu silnici 1,55. Už po zahájení stavby zkomplikovalo nestabilní podloží. Průzkum to neodhalil, zkrátka proto, že složení i kvalita půdy se mění doslova metr po metru. Po cyklostezce přitom nebudou jezdit jen kola, ale i stroje určené k její údržbě. Bylo to asi způsobeno nějakýma dřívějšíma stavebníma úpravama, jak se stavilo sídliště, jak se stavěly tam ty průmyslové objekty, takže různě se asi tam bagrovalo, dosýpalo, kopalo a podobně. To práce nejen protáhlo, ale hlavně prodražilo o 800 tisíc korun. Celkově tak cyklostezka stála 5,9 milionů, přičemž Státní fond dopravní infrastruktury přispěl více než 1,5 milionem, což byla zhruba čtvrtina nákladů. Je provedena ve dvou pruzích, které mají šířku celkovou oba dva, 2,5 metru. Metr a půl máme přiřazený chodník, oddělený od cyklostezky dlaždicemi, které vedou slepcem. Hned, jak vyhlásí ministerstvo dopravy novou výzvu, přihlásí se do ní Veselí nad Moravou s částí cyklostezky kolem Sokolovny. V příštím roce chce město pokročit i v přípravě stezek do Blatnice a Kozojídek. Parní vlaky už dávno vystřídali mnohem výkonnější a ekologičtější elektrické lokomotivy. Dnes se objevují na kolejích jen při výjimečných příležitostech a takovou určitě bylo 90. výročí od zahájení výstavby trati přes hřebeny Bílých Karpat. Celodenní kotrcání parním vlakem si užili účastníci sváteční jízdy z Veselí nad Moravou do Nového Mesta nad Váhom a zpět. Od 8 hodin od rána táhla parní lokomotiva Albatros historické vagony zhruba přes 15 zastávek a jednu státní hranici. Táto akcia je už druhým ročníkom takejto akcie, pretože už sa nám podarilo vlastne minulý rok zorganizovať akciu z Veselí nad Moravou do Nového Mesta nad Váhom cez Myjavu, takže vlastne tento rok už robíme druhý ročník. Je to akcia, ktorá je urobená v spolupráci Mesta Myjava, Klubu Veselí nad Moravou a Albatros klubu z Bratislavy. Kromě lokomotivy dodali nadšenci ze Slovenska restaurační vůz a salonní vagon prezidenta Gustáva Husáka. Velká část soupravy ale pocházela z Česka. Cesta byla nezapomenutelným zážitkem hlavně pro nejmladší pasažéry. Tato jízda se mi velice líbí, protože jedu poprvé na páru. Předtím jsme totiž jeli s tlačným vagónem, takže to nebylo to pravé. Navíc tam strašili čerti kvůli tomu, že byl Mikuláš. Tohle to je velice fantastická jízda, zvlášť když jsem v jídelním voze a nabízejí se tu takové dobroty. Dneska se mi to líbí hodně, ale dej to pravé. Ale jak to jde? Ale protože vždycky jsem byl obyčejným vlakem, tak to byla hrozná nuda. Obyčejným vagonu zavřený několik hodin. A jediné, na co jsem šel ven, přestupovat. Teď je to jiné. Přestupoval jsem jednou a na super vlak.
Důvodem sváteční jízdy bylo 90. výročí zahájení budování trati přes Bílé Karpaty, tedy právě z Veselí do Nového Mesta. Její součástí je kromě jiných technických památek i tunel Milana Rastislava Štefánika mezi Myjavou a Vrbovcemi, který byl v době svého vzniku nejdelší v Československu. To byla trať, která byla velmi důležitou spojnicí mezi Českem a Slovenskem v době první Československé republiky. Byla tuším postavená v roce nebo stavěná v roce 1924 nějakou německou pražskou firmou. No a ta trať byla v té době opravdu technicky velmi vyspělá, protože překonává poměrně velká převýšení. Byly na ní dva poměrně dlouhé viadukty. Se železnicí přicházel vždycky pokrok a rozvoj měst i vesnic, do kterých vedla. To platilo i na Horňácku a v Kopanicích. Z některých do té doby malých zastrčených horských vesniček se stala městečka, třeba z Myjavy nebo Staré Turé. Dnes už tato trať takový význam pochopitelně nemá, stále je to ale důležitá spojnice a tak před několika lety přežila i pokus o zrušení. Sezóna adventních a vánočních vystoupení vrcholí. To hlavní už má za sebou Veselská základní umělecká škola, která se představila mimo jiné v kostele svatých andělů strážných. Na stejném místě vystoupí v neděli 29. prosince Slovácký komorní orchestr. Především žáci a učitelé základní umělecké školy vystoupili na adventním koncertu, který se uskutečnil v kostele svatých andělů strážných ve Veselí nad Moravou. S převážně duchovními skladbami se představila stovka účinkujících. Program zahájila cymbálová muzika kapela, která zahrála hebrejské písně. Dnešní koncert byl sestaven tak, aby korespondoval s prorockými texty Starého zákona, takže byly vybrány hebrejské písně a na závěr koncertu už jsme se trošku přiblížili k té křesťanské tematice zpěvy u jesliček od Václava Renče, jehož básně zhudebnil Josef Olejník. Před oltářem se pak střídala tato cymbálová muzika s pěveckým sborem základní umělecké školy a Xtetem. Ten vznikl před 10 lety rovněž na půdě Zušky, ale jeho členy jsou kromě žáků a učitelů i další šikovné zpěvačky a zpěváci. Řada přišla i na úspěšnou cymbálovou muziku Zuš Veselý nad Moravou. Jako solista se představil její vedoucí Miroslav Kolacia. Adventní koncerty začínají vznikat v srpnu v Myšlence a v září se na nich začíná pracovat. Milovníci klasické hudby se můžou do kostela svatých andělů strážných vypravit i v neděli 29. prosince, kdy se tu představí Slovácký komorní orchestr a smíšený pěvecký sbor Svatopluk z Uherského Hradiště. Program bude zaměřený především na barokního mistra Antonia Vivaldiho, zazní především jeho nejznámější skladba čtveroročních období. Orchestr ale zahraje třeba i Valašskou mši Jitřní od Kantora a skladatele ze 16. století Václava Mítka. Slovácký komorní orchestr působí od roku 2007. Tvoří ho převážně mladí profesionální muzikanti, hlavně učitelé uměleckých škol a jeho vedoucím je dlouholetý zástupce koncertního mistra České filharmonie Jiří Pospíchal. To nejzajímavější z uplynulého týdne vám i tentokrát přinesl magazín z Veselí nad Moravou. Děkuji vám za pozornost a brzy se těším na viděnou.